hurá, dovolená začíná, vyrážíme směr Harrachov. Děti poslouchají hudbu a my jedeme po silnici přes Svitavy, Litomyšl na Harrachov. Tak za pár hodin tam budeme. Už jsme na místě, naparkovali jsme v podzemních garážích a jdeme se ubytovat. Tam máme jít? Do výtahu? 36. Na výtahu. Kde je výtah? Tam? Tak jak tady apartmán dětí. Jaké to tady máte? Aha, vy to máte jako my skoro. No dobrý, můžeš. A vy tady máte aj vařit, co my nemáme. Aha. Tak. Nachystejte se a půjdeme se podívat do sklárny. Tak byť. Děti bydlí vedle nás a my máme ubytování tady. Apartmánu číslo 3. Všechny apartmány jsou hodně podobné. Děti mají na rozdíl od nás vařič. Výhoda musí, pojď se podívat. Ještě dohor. Ha, tady máme výhled přímo na Skokanské mostky. Konečně jsme vyrazili z apartmánu a jdeme se podívat do sklárny. Snad na nás ještě vyjde prohlídka, protože naše děti nevýpraví. Jsou na těžký. Počasí vychází, akorát jsem si vzal mikinu a je mi docela teplo. Nějakých 24 stupňů. Tak přicházíme do sklárny, tak snad ještě se dostaneme na prohlídku. Uvidíme, jak to tady funguje. Vstupenky máme koupeny na druhou hodinu, tak si jdem dát asi pivo prvně a pak půjdem na prohlídku. Co si dají děti? Já? Řekni něco. Jak se ti tady líbí? Jo. Jo. Co se ti tady nejvíc líbí? Teplo. Teď jsme ještě jízdne tam. Půjdeme tam, do té šestky? Šestka je co? Muzeum. Prodej na sklám. Tak se můžeme podívat. A nebo můžete jít nahoru té restaurace, je to dobré hovoří? To muzeum, to jsou radši pivo, co myslíš? Nevím. Tak dětskám, chcete zmrzlinu? A děti mají zmrzlinu a my si jdeme do pivo. Takovou barvu. A jaká je? Je dobrá? Ten kurnutek je tak dobrý. Čeho je? Jako ovocnej nebo? Asi jo. Nevím. Ne. Ochutnej sám, já nevím. Si dáme místní harrachovské pivo. Půjdeme na exkurzi. Dobrý. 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 Jaký čepěř? Nejstarší kupící stárky na světě. Sklárna byla založena roku 1712 v Hrnhavad Hrachu a v roce 1942 v Hrnhavad Hrachu prodal sklárnu Říšskému muzeu Pendlerovi. Po roce 1945 přešla sklárna do vlastnictví Československého státu a v roce 1993 ji koupil doktor práv František Novosad, který byl původně sklářem Dolného Boru.
Takže Skanda letos oslaví 308 let své existence a za tu dobu ji střídala pouze 14. Prohlídce sklárny. Bylo to zajímavý, čekal jsem trošku víc, ale dobrý. Aspoň jsme to jednou viděli. Zajímavý, je tam teplo, pohodička. Přijdeme? Teďka jdeme na apartmán, převlečem se, ale už asi tu mikinu zase nechám, že se trošku vychladilo. A půjdem se podívat na Mumlavské vodopády, případně na Skokanský mostek nahoru. Vidíme. Občerstvili jsme se a vyrážíme na Mumlavské vodopády. Je dneska krásně teplo, počasí nám přeje, snad nebude pršet. Už jsme u řeky Mumlavy, se blížíme. Vodopády. A počasí nám dneska vyšlo, že? Prosím? Že nám počasí vyšlo. Paráda. Neprší na to, jaká, asi. Jaká byla prognóza. Už dáme pršet v noci, hlásí bouřky. Jo. A tady začíná taky malý vodopády. Je, už tady víme. Tak víme. Hornické muzeum. Tak je vozíček. Zarazili Mumlavské vodopády, nechci nám to přišlo, ale nám to nevadí, protože máme mikinu. A lidi je tady spousta a už tak se skočí do vody. Máme první odvážlivce, Lucku. Já vám řeknu, že máte fotku, jo? Ano. Je to 2 stupně, nebo možná minus 2 stupně. Ale jako není to teď jako studený. Ty máš teplý ruce. A když tam níš? To je ledový, ale to má minus 15 stupňů. A to je na ta... Kde nepůjdeš, Peťa? O, to je ledový. Mě umrznou prsty. Já
Jestli je to moc studený, tak pojď. Takové iskluzovka. Šáhni to mi na nohy. No, dobře ledový. Šáhni, Silka. Loupej tady. To mamka, jak hodnotí vodu? Ledový, že jo? Kde minule chladili to pivo někde? No, ale vychlazen. Studená, ale je dobrá. Která strašně ledová. Třeba minus 15 je názvosloví Velká miska vír, obří hrnec, větší balvany. Jsou tady největší obří hrnce v České republice. No a maminka se odhodlala ke koupeli. Jaká je voda, kolik má stupňů? Právě jsme došli k můstku, to jsou nějaké menší můstky a chceme se dostat k mamutímu můstku, všechno už je takový chátralý. A lanovka jede. Lanovka jede. To teda pěkný kopec. Kostrmej. Lanovka nejede. Jede. A jo, lanovka jede, ale mělo by fungovat do pěti, možná je to pro ty lidi, co to ještě nestihli. Jo, že už je šest. Nestihli se vrátit. Jsme tady za demi, tady. Tady je sucha. A Lucka chudák už je tak utahaná, je socha. Že je socha. Pozor, ale počasí je fantastický. No tak pojď to rozvíjí. Dobrý. Já teď ti zapomenu zavrnout. Dobrý. Jdeme se podívat. Jdeme k můstkům.
Nahoru nedojdeš, jo, ale tak už se podívat tady. Ne, tam, kde jsi půjde. Tak jsme konečně zdolali kopec. Jenom i dva. Jenom i dva, holky to vzdali. Pod mamutí můstek. Jo. Vypadá to zpustošeně. Lanovka už nejede, protože je tak 6 hodin večer. A vypadá to brutálně. Peťa zkoušela vyběhnout aspoň část do skočiště mamutího můstku. Tak co, vyběhla bys to nahoru? Ne, jakože jo, ale je to strašně, co tu musím. No tak byli jsme tady, high five. Skoda, že holky sem nešly. Tak, to je pro dnešek z Harachova vše. Jdeme si dát na pokoji nějaké jídlo. A... Zítra
nejdeme do akvapolace. My zítra nejdeme do akvapolace. Zítra jdeme do Prahy a máme procházku, celodenní procházku Prahou. A na konci? A na konci tam se přespíme a pak jdeme další den do akvapolace. Takže zítra Praha.